hlavním problémem našeho státu je dnes nezaměstnanost a řekl bych především nezaměstnanost mladých. Problém nezaměstnanosti mladých dělníků je důsledkem nesprávných názorů starých podnikatelů. Ti mají v hlavě svá vyseděná práva a strach, aby jim jenom pro Boha nevznikla nějaká nová konkurence. My, sami mladí, věříme mládí. Děkuji vám, přátelé, děkuji vám za vaši práci, za vaši věrnost, za vaši důvěru. Práci tomu štěstí našemu celému provolí.